Aneta Baboutková postoupila do čtvrtfinále pardubické juniorky. Aneto, jaké bylo to osmifinále? Ale jo, tak zápas jsem měla, bych řekla, pod kontrolou od začátku až do konce. Takovej příjemnej, moc dlouho jsem se na kurtu nezdržela, ideální. Vy jste si ty rozhodující náskoky vždycky vytvořila už na začátku setu, tak čím to? Tak hrála jsem líp, dobře jsem servírovala dneska. Snažila jsem se dělat málo chyb, ale trošku tady foukalo, tak to chvíli bylo těžký, ale řekla bych, že asi to rozhodlo. V čem jste svoji soupeřku přečila? Tak asi tím, že jsem nedělala tolik chyb, ona pak ve výměnách bych řekla, že jsem byla lepší, no ona častokrát udělala z třetího míčku, jako už většinou už ten šel ven. A jinak měla, řekla bych, že jsem i líp servírovala, ona servíruje tak pořád stejně. Asi tak. Tam důležitý game byl ve druhém setu za stavu 0-2. Jsme tam hráli game asi 10 minut nejenom v servisu, tak to asi už bylo úplně pak takový rozhodující. Minulý rok se tady hrála finále 4 hry, tak letos to reálně, když to tak řeknu, hrozí i ve dvouhře, tak... No tak to jaké byla jsou, ráda, jaké... aby to hrozilo i ve dvouhře. Jaké jsou vaše ambice? Nejvyšší? Tak samozřejmě na každý turnaj jedu vyhrát. Ať je to jakýkoliv, tak se snažím vyhrát každý zápas a hrát hlavně svůj nejlepší tenis. Děkuju.